A paní ředitelko, můžeme s váma udělat rozhovor? Dobrý den. Jo, děkuju. Takže co vás vedlo přihlásit naši školu na Erasmus? Tak, první informace zazněla na poradě ředitelů od vedoucího odboru školství magistrátu města Brna, který nás seznámil, že odbor školství dostal akreditaci na konání Erasmu v takzvané oblasti K1, to znamená, že kmenová třída nebo respektive škola vyjede do nějaké své spřátelené školy. No a protože mý kolegové, někteří mají akreditace už na své školy, jakoby vlastní akreditaci, už to zažili a vykládali nám o tom, jak je to prima, tak jsem se rozhodla, že do toho půjdeme taky. Takže to byla taková prvotní impuls k tomu, že zkusme to. Tak šli jsme do toho s paní učitelkou Kaprálovou, v podstatě takovým styčným důstojníkem, která celý ten Erasmus zaštiťovala. Toho Erasmu, takovým kapitánem. Letos jsme k tomu přizvali paní učitelku Němcovou a paní učitelku Votavovou, tak prvotně jsme si řekli, je super, jedeme, to nebude stát žádné úsilí, vypíšeme pár papíru a frčíme. Jenomže ouhá, tím, že je to hrazeno z Evropské unie, tak papíru je hodně, je s tím spojeno strašně moc zařizování. Nicméně jsme se všechny 4 vrátili s elánem, s optimismem, že to s váma, s osmákama bylo úžasný, že to stálo za to a že do toho půjdeme zas, protože to bylo opravdu krásné zážitky nejenom po stránce přírody, města, ale i to, že jste nám ukázali, že dokážete opravdu společně vycházet ty 2 třídy, komunikovat a že v podstatě jsme si to všichni užili po všech stránkách. Takže už se papíru nebojíme, seč to stojí ještě další papírování, další šíření toho Erasmu, ale stojí to za to, takže se zase vrhneme s vervou do dalších let. Jo, určitě to za to stojí, takže vám za 8 děkuji a doufám, že teda přijedou i ti naši slovenští kamarádi, protože je to dobrý, je to s nima dobrý. Tak já si myslím, že je to na dobré cestě, protože všichni znáte Lotu ze Slovinska, protože jste tam byli účastní, Libuško, ty taky. No a Lota nám říkala, že požádali z jejich strany také o to, aby mohli vyjet sem do České republiky a že by v příštím školním roce mohli zavítat na naši školu. Ale paradoxem je taková perlička, že nás vyjelo vlastně 40 žáků, 4 dospělí a koordinátorka. A oni by jeli v počtu 10 žáků a 2 dospělí. Takže takový trošku nepoměr, ale tím, že jsme se tam hodně zblížili, nejenom s paní učitelkou Lotou, ale i s panem ředitelem, tak věříme, že v dalším školním roce je tady potkáme a že určitě vy, osmáci, co jste se letos zúčastnili Erasmu, takže určitě uděláme nějaké společné posezení, abyste je viděli a mohli komunikovat. Tak děkuji. Rádo se stalo, hezký den. Shledanou. Naše mobilita započala v 7:30 u školy, kdy jsme se rozloučili a nalodili do autobusu. Další zastávka byla na dálnici v Rakousku, kde jsme měli půlhodinovou pauzu na oběd. Poslední zastávka byla již ve Slovinsku, ve městě Mojstrana a pak jsme se busem přesunuli k vodopádu Peričník. Později jsme se zastavili pod Striglavem v Alžejevově domě na večeři. Na večeři jsme měli těstoviny s masem a jako dezert palačinky. První noc jsme strávili v hostelu u Bohinského jezera. Po ranním posilnění byl odjezd autobusem k lanovce Volgo. Tato lanovka nás vyvezla do výšky 1535 metrů nad mořem. Výhled na panorámata byl moc hezký. Poté jsme jeli lanovkou zpět a autobusem jsme se vydali do Lublaně. Ve škole Spodňá Šiška nás čekal oběd a slavnostní přivítání od hostitelů.
Poté jsme šli s žáky na prohlídku Lublaně. Překvapilo nás, že se Lublaň neskutečně podobá Brnu. Na večeři byla obrovská pizza. V úterý, což byl pro nás třetí den, jsme se nasnídali v hotelu Mexiko a poté jsme vyrazili do základní školy Spodňa Šiška. Zde jsme strávili celé dopoledne praktickými činnostmi spolu s badatelským a vrstevnickým učením. To vše v rámci workshopů, které si pro nás místní žáci připravili, což bylo například pečení jejich tradičního jablečného závinu či malování úlů. Večer jsme se hodili do gala a vyrazili na večeři. Po jídle jsme tancovali a dokonce se zapojily i paní učitelky. Dobrý den, mé jméno je Anděla Fránková a já tady dneska vítám paní učitelku Kaprálovou, která je hlavní organizátorka Erasmus+. Dobrý den. Jaké byly hlavní výzvy, se kterými jste se setkala při organizaci Erasmus+ na naší škole? Tak, jak všichni víme, Erasmus je u nás novinka, mobilita byla první, takže je spoustu věcí, které pro nás byly nové, neznámé. Ale největší výzvou bylo všechno naplánovat tak, aby klaplo. Takže když vezmeme stránku časovou, organizační, finanční, tak to všechno muselo tak nějak korespondovat spolu, aby to klaplo. V praxi to znamenalo, že jsme museli udělat finanční rozvahu, aby nám vystačily peníze na veškeré výdaje. To bylo jídlo, ubytování, vstupenky. A měli jsme i nějakou finanční rezervu, že, pro každý pád, aby klapla doprava. To znamená objednat autobus, aby autobus dokázal projet všemi klikatými úzkými uličkami Slovinskem, aby měl kde zaparkovat. Ubytování ve smyslu je něco jiného plánovat ubytování pro rodinu s 5 členy a pro skupinu 45 lidí. Takže tohle, aby všechno klaplo, aby jsme byli včas na všech místech, aby to mělo návaznost. Takže v tomhle to bylo nejvíc asi taková výzva. A byla to výzva pro celý projektový tým. Chci říct, že fungoval výborně, protože běžně tyhle věci na zájezdech řeší cestovky nebo delegáti, ale my jsme se s tímhle museli popasovat sami. Ale ve výsledku jste viděli sami, že všechno klaplo, ale nebylo to pouze naším projektovým týmem, ale taky díky vám, protože jste výborně fungovali, dokázali jste věci zorganizovat, vypracovat, prezentovat, vzájemně se respektovat a to je obrovská výzva i pro vás, kterou jste zvládli. Jaký byl proces výběru hostitelských škol a jak jste zajistili, aby tento projekt byl efektivní? Hezká otázka. Výběr byl pro nás taky takovou neznámou, ale v částcích nám pomohla velmi moc paní doktorka Jezičková a její bývalý kolega pan doktor Matyášek, kteří společně pracovali nějakou dobu na přírodovědecké fakultě a oni hodně spolupracovali se Slovinskem. Slovinsko mají procestované, takže oni znají spoustu škol, mají kontaktů a díky nim nám vlastně podali první kontakt s základní školou Spodně Šiška, která je přímo v Lublani, v hlavním městě. A oni teda udělali ten první krok, kontaktovali školu, ta projevila zájem a já už jsem potom byla nakontaktovaná přímo na paní Gasser, se kterou jsme celou dobu komunikovali. Efektivita samozřejmě je krásná věc, ale ne vždycky v praxi může fungovat, takže efektivita odvisela samozřejmě od toho, že jsme museli neustále komunikovat, řešit věci, být v kontaktu, řešit detaily a to od začátku mobility až v podstatě pro její konec. A to nejen, že jsme odjeli a přijeli, ale dlouhý čas před a ještě i teď vlastně po mobilitě. Tak já moc děkuji za rozhovor a přeju hodně zdaru na další léta. Děkujeme moc. Jako první akce dne nás čekal orientační pochod se žáky ze školy Šišky v parku Tivoli. Orientační pochod se nám velmi líbil a považujeme ho za nejlepší den se školou. Díky tomu vznikla nová přátelství, která nadále přetrvávají. Následně jsme se rozloučili se školou, slovinskými žáky a také s Lublaní.
Druhá zastávka byla v Postojnských jeskyních, kde jsme měli nejdříve hodinový rozchod po obchůdcích a náměstí. Cestu do jeskyně i zpět zajistil vláček, který je jako jediný na světě v jeskyni. Po odchodu z areálu nás čekala hodinová cesta na poslední zastávku dne, a to na degustaci slovenských pokrmů, jako například sýrů, salámů, oliv a vynikajícího chleba na ekofarmě Agapito. Během degustace se naši žáci taky postarali o zábavu, a to tancem. Dobrý den. Mně připadla milá povinnost udělat rozhovor o naší mobilitě Erasmus Plus ve Slovensku, a tak jsem si vás dovolila pozdravit slovensky. Mé jméno je Libuše Goláňová a budu dělat rozhovor s Tereskou Neumannovou. Ahoj Tery. Ahoj. Takže, co tě během naší mobility zaujalo na přírodě nebo krajině ve Slovensku a co se ti na ní líbilo a co ti přišlo jako zajímavé a tak dále? Krajina ve Slovensku je hodně odlišná té, která je v České republice. Jejich hory jsou víceméně skály, nejsou to hory, jako známe u nás. A mají tam nádhernou vodu v řekách. Celkově ta příroda je tam vážně nádherná, je tam strašně moc zeleně všude, taky se tomu přezdívá vlastně zelená Evropa, tomu místu. Takže tedy, čemu jsme se vlastně věnovali v tom Slovensku? Jaký byl náš cíl? Mohla bys to nějak shrnout? Pokusím se. Tak hodně jsme se snažili rozvíjet naše jazykové a komunikační schopnosti, rozvíjeli jsme naše ICT schopnosti, hodně jsme fotili a pracovali s technikou a taky jsme se snažili posílit naše osobnostní kompetence, to znamená, aby jsme byli zodpovědní, aby jsme si zvládli pohlídat čas, dostavit se na místo určení a tak dále, všechno, co s tím souvisí. Jo. A mám tady otázku, že kdyby za tebou přišel nějaký spolužák a ptal by se tě, proč by měl jet na Erasmus, co bys mu řekla? Tak řekla bych mu, že pozná spoustu nových lidí, že pozná nové místo, odnese si krásné zážitky, naučí se hlavně hodně používat ten jazyk a rozvíjet to mluvení v praxi, které se ve škole nenaučí, tak to bych asi tak vytipovala. Dopoledne jsme měli volný čas, buď to jít na procházku, nebo si zaplavat v bazénu se slanou vodou. Po obědě jsme vyrazili směr Portorož. V Portoroži jsme vystoupili a šli jsme pěšky na ekobus. Ekobusem jsme dojeli až do Piranu. Zde nás čekala prohlídka akvária. Poté jsme se vydali na večeři, kdy jsme měli ochutnávku mořských plodů. Jedna skupinka jela do Portorože ekobusem, lenoši, a druhá šla pěšky. V pátek, neboli náš poslední den, jsme se po snídani nalodili do autobusu. Po cca 2 hodinách jsme zastavili na první zastávce a dostali jsme na svačinu obrovské koblihy. Po zastávce jsme vyrazili do NASA střediska jménem Nordung. Při exkurzi v NASA jsme rozvíjeli digitální znalosti a po konci exkurze jsme využívali ICT. Po virtuální realitě jsme si povídali s AI robotem. Při přejezdu rakouských hranic jsme měli poslední štěbetání.